Krásné ráno, já vás v rovných 7 hodin vítám u dalších zpráv. Obrovský požár zachvátil včera večer největší plnírnu plynu v jižních Čechách. Sklad s propanbutanovými lahvemi v Branicích na Písecku zcela lehl popelem. Nikomu se naštěstí nic nestalo. Majiteli ale vznikla škoda za téměř 2 miliony korun. Zřejmě nejintenzivnější kontroly bezdomovců mají za sebou po dnešní noci strážníci v Ústí nad Labem. Kvůli arktickým mrazům dohlíželi na ty, kteří se rozhodli nocovat pod širým nebem. Rozváželi jim teplý čaj a polévku. Hasiči večer evakuovali budovu hlavního nádraží v Praze. Důvodem byl anonymní telefonát o uložení bomby. V Jeseníkách skončila jedna z nejtvrdších armádních soutěží na světě. Letošní Winter Survival se i kvůli počasí stal skutečným zápasem o přežití. Vyhrála hlídka ze základny v Týništi nad Orlicí. Tak ještě sport tu pro vás mám. Fotbalista Tomáš Hřebka se včera vrátil na Letnou. Než by znovu oblékl spartianský dres, řízný stoper pořádal autogramiádu. Hřebku doprovázela jeho těhotná přítelkyně modelka Vlaďka Erbová. 6 měst se uchází o pořádání letních olympijských her v roce 2020. Madrid představil své oficiální logo. A když ho ale organizátoři odtajnili, začali si z něj všichni dělat legraci. Má totiž své mouchy. Tak a já vám ještě prozradím, že mi právě přistály na stole úplně nejčerstvější informace o tom, jak velký mráz dnes v noci byl. Představte si, že na Horské Kvildě naměřili meteorologové minus 37,3 stupňů Celsia. No a rekordy padly na 105 stanicích ze 155, na kterých se ty teploty sledují. Tak to už byl teda pekelný mráz. No a já myslím, že ještě víc o počasí vám řekne už za malou chvíli Karla, která má pro vás připravenou relaci o tom, nejenom jak bylo, ale taky jak počasí nás čeká. Já vám přeji nádherné ráno. Tolik zprávy o 7:30. Já ještě prozradím, že Karla má připravené informace z dopravy, taky tam pěkně mrzne a další host, kterého už moji kolegové za chvíli přivítají, nám prozradí, co máme dělat s autem, aby nás tyhle ty silné mrazy, které ještě do příštího týdne pokračovat budou, ničím nezaskočily. Tak si to nenechte ujít a já se na vás u dalších zpráv těším opět za půl hodiny. Hezké ráno. Ode mě to prozatím vše. Ivetka vám už za malou chvíli prozradí, co píší dnešní noviny a já se s vámi těším na viděnou opět za půl hodinky. Hezké ráno. Tak to byly už úplně poslední dnešní ranní televizní noviny. Snídaně ale pokračuje dál. Budeme se dál věnovat těm třeskutým mrazům. Odbornice nám poradí, jak máme připravit na zimu auto. Nenechte si to ujít a já vám přeji nádherný pátek.